Čau, krvňouky na zelené lidi, zdravím vás i na det a vítám vás opět u dalšího dílu ze seriálu Moje komické příhody, díl 29. Jak jsem dostal přiděláku do frňáku. Ty bláho, to si nám to pěkně rozjela celá tuta série, už 29 dílů. 30. to už je celkem dost, to bych chtěla ani spíš udělat nějaký jubileum, nějaký výroční. Prostě něco v tom smyslu, nějak to prostě něco jsem zkrátka udělat jinýho, než že to jenom tady odříkám. A toto celé se stalo samozřejmě při děláku, jak jinak, to je nám přece jasný hned z názvu. Předminulej pátek. A je fakt štěstí, že je ten dělák oddělený, prostě holky zvlášť a kluci zvlášť, protože jinak by to mohlo do toho frňáku dopadnout asi hůř. To jsme prostě hráli tu hru černá a červená. Jestli to teda znáte, já bych řekla, že jo, protože se to prostě na těch školách prostě dneska bych řekla, že se to prostě na těch školách dneska dělá. Půlka z nás byla červená, druhá černá. A prostě, když se řeklo černá nebo červená, tak taková barva vybíhala, prostě se mi dohonit toho druhýho. Já už si nevím vůbec, jaká barva jsem byla, ale na tom tak nějak nesejde. Jako říkám, já než jsem se vždycky zvedla, zmotořila jsem se, tak už byl konec, vždycky jsem byla chycená a sama jsem chytit nedokázala tu druhou protivnici. Sice jsem jakože jednou unikla, ale právě mi to bylo platný, protože předtím se mě to moc nezachránilo. A zázrakem jsem si ho nezlomila, tak jako zázrakem. Zase opět musím dodat zázrakem, fakt jako. Já kolikrát spadla takovým způsobem, že jsem si myslela, že si ten nos fakt zlomím a ono nic, naštěstí. No. A pak jsme si teda dřepli. No. A já si říkám, no, teďko už se nezenu. Tohle špatně dopadne, já už to prostě tuším normálně dopředu, že tohle co prostě nemůže dobře dopadnout. A tak jsme teda prostě takhle trnuli pomalu v takové válečné póze, v takovým prostě vraždící výraz. Prej, koukáme se do očí. Tak jsme se teda koukali do těch očí, jak nám bylo řečeno. A úplně takhle trnuli. Prej chvíle napětí, my jsme pořád trnuli, co to bude pak. Takový to, ježiši, co jsem, jaká barva jsem, bude takový zbrklý pozit, jako vždycky. Samozřejmě, jak to bylo prostě všechno rychle, já než jsem se rozkoukal, tak ježiš, takový to. A pak mi to došlo. Že mám utíkat na opačnou stranu, že já jsem ta, kterou se má chytat. No, než jsem se teda zvedla, už jsem ležela na zemi, protivnice se na mě vrhla při rugby a první, co mi napadlo, nemám to zlomen, ne, nemáš, dobrý, no. Říkám, kdybychom byli spojeni jak holky, tak i kluci, a to by musela být daleko, ale daleko větší tělo, slyš, když jsme tam pomalu jak nějaký dobytek v nějaké bohradě, jak je to tam malý. No, to je teda fakt přirovnání. Tak by to bylo asi horší, nejspíš. No. A taky to nebylo zrovna nějaký lehký pírko. To pak jako říkám, když na vás skočí prostě někdo větší velikosti a větší váhy. Teď nehodám urazit, kdyby něco, kdyby se tady začíná dívat, to vůbec nějak tak nemyslím, ale ty zkrátka o to, že jsem to vůbec nečekala. Ale to už je, pohodě, psejku, že ano. Já jsem nemám tak co pa řešit. Já říkám, jak jsem tu nečekal, jako rugby. To prostě jako když běžíš s tím rugbyovým dželem, se na ně vrhnou zkrátka. Říkám, než jsem se otočila, než jsem se rozkoukala, už byl konec. No. Prej, a to jsem ještě říkal, že to... Jo, víte proč, říkal. Já nemluvím za sebe, já cituju našeho tělocvikáře. Až se zvedne a ty se na ní vrhneš hned. No cituju, si se to pak nepadlo, ale říkal to předtím, až se zvednou, než že se na ně vrhnete hned, pozdě. Říkám, to mi zase měla říct nějaká věška jenom předu, že půjdeš na tělák a máš si zlomit šprňák. Nebo téměř? Jaký slovo použít? Téměř? Co to má znamenat téměř? Prej, aspoň když to je slovo prakticky. Nebo já nevím. Co to tam bylo za slovo, ale to s tím nemá vůbec co dělat. No, a není to třeba nějak pokecávat, já si myslím, že už jsem to nějak pokecala dost, ať to nemáme zase moc dlouhý. A mě hlavně, ať to po to není, je to krátký, ať to není krátký. Ježiši. Sakra.
A to tady dělám podruhé ještě celý tuto. Tak doufám, že se to zase nestane, že jakmile dokončím video, že se tam objeví chyba paměťové karty. To doufám, že už se nestane. Tak jo, bylo by to tak všechno a teď jenom doufat, že se to zase znovu nestane. Takže nazdar, uvidím se zase příště.